A vaše povídka? A moje povídka? No, moje ano, ale povídka ne. To je spíš pohádka. Ani pohádka to není. To je taková chvála našeho jazyka, chvála češtiny. Já si myslím, že každý jazyk je krásný, ale pořád nejkrásnější je ta mateřština. Tak jsem se pokusil napsat takovou chválu češtiny, takovou úspornou pohádku pomocí jednoslabičných slov. A rád bych vám ji přečet, když dovolíte. Žil kdes chlap. Dá se říct, též mužčik mán, jak kdo chce. Já ho zvu chlap. No a on krat, ten chlap. Krat, co moh a kde moh. Zvlášť, když měl hlad. Byl den jak květ, pták pěl, klas zrál a nad vším jas. Jen hvozd se tměl tam, kde spal chlap. Spal den a noc, nepil jak dán. Když jim třás chlad, vstal a chtěl jít dál, leč měl hlad, jedby a pil. Spíš pil, jen mít zač. Měl ret jak trout. Když se dá jít na lup, i když je den, no tak šel. Jde, až zří plot a na něm čte, je tu zlý pes. Zlý pes? A to se mám bát? No to snad ne. A just tam šel krást. Leč pes tam byl. A zlý. A jak? Jak jas. Jen se chlap vkrat, už tu byl pes a vil. Pán si spal, leč pes vil a řval čím dál tím víc, až pán vstal a vzal si zbraň. Vem si ho, drž ho, jen mu dej. Křik, zběh a ryk. Chlap chce pryč, je tu však pes i pán, je to už kmet. A řve, já ti dám u nás krást. A kmet se rve, jak kdys, když byl mlád. Leč chlap je mlád dnes a dnes má víc sil. Kmet už je mdlý, chlap na něj krek a chce ho být, když tu zlý pes se zved a chňap. Chlap má prst pryč. Než pes spolk prst, než kmet se vzmoh, chlap skrz sklep jde ven. Tam, co je vchod, je schod a u něj hůl, spíš kýj. Kmet se chtěl prát, leč kýj je kýj a chlap byl ze všech sil, až kmet pad. Pes rval dál, rval dlaň i pěst a teď se rvát chřtán. Chlap, pot a krev má spěch, děd si cpat, leč teď zas na dvůr běh, vnuk spíš hoch než muž a chce znát, kdo to tu chtěl krást a kde je náš děd. To už chlap byl přes dvůr tam, co je stáj a přes plot jde kůň a na něm chlap. Vnuk sáh níž, než je bok, tam, kde měl kolt a jak stisk kolt štěk, bang, bang. Chlap jek a kůň se vzpěl, leč jde zas dál. Děd vstal, je živ a zdráv, jen chlap je pryč a s nimi kůň, v tom vnuk křik, hleď! A jak to řek, tam, co je brod, kůň stál a třás se. Pak se hnal dál, zas stál, pak pad. Chlap je pod ním. Teď však se zved a dal se v běh tam, kde je hvost. Chce se v něm skrýt, jen ho nech, řek děd. Kdo zná líp kraj? Kdo z nás tu rost? Teď bych chtěl lok, jak pes chce kost. Vnuk mu dal džin. Vem psa a kýj a pojď, řek děd a mlask. Dej si též hrd. Vnuk písk na psa a šli. Chlapci sed pod strom. Kůň mu zdech. Pes si vzal prst a ten kolt, co po něm šlech jak blesk, mu z plic vzal dech i krev. Chtěl být dál, leč čím dál, tím míň má sil. Je bled, je sláb, je sám, má strach. Klek, chtěl vstát, leč spad zpět na strom a popni se svez na zem. Les jak plas, rval mech i vřes, jak táh trup opít dál. Už ví, že je zle, zrak se mu tmí i sluch mu stich. Chce však pryč tam, kde je svět a kde je jas, ne tma. Přece kde je tma, je smrť. Ne, teď ne. Chce se mi spát, jen noc a den a noc. Pak jsem zas fit,
Jen mi čas, chléb a sůl a čbán, mohl bych být živ, živlý. Pes štěk a po něm hned hlas. Rek čul krev, běž za ním. Kam štve, křik hoch, tam za ten dub. A tam ten chlap byl. Pes nad ním stál, pak hoch, pak kmet. To je on, řek kmet a vzdech, ty jsi mu dal. Proč u nás krát? Co když měl hlad? Co když chtěl jíst? Ten znal jen pít, ten vrah. On ví už svý, tak nač ten hněv. Pojď. Co s ním? Už nic. Ko? Oh.